Dneska si představíme trochu starší přestup, ale spousta z vás mě žádala na mých stránkách, ať už na Facebooku nebo Instagramu, jestli bych mohl udělat přestupy i z jiných lig, než jenom z anglický. A proč ne? Jasně, moc rád. A bylo to i o tom, že já jsem si možná nebyl jistý, jestli o ty ostatní ligy bude takový zájem. A zároveň ty přestupy nebyly z mýho pohledu až tak velký, ale pokud o to zájem je, tak samozřejmě nemám problém udělat názor na přestup i z jiných lig, takže ať už to Německo, Španělsko nebo Itálie, tak určitě se můžete těšit i na přestupy z těchto jiných lig. A dneska si představíme přestup Tolisa z Lyonu do Bayernu Mnichov. Toliso se během posledních let vypracoval mezi jednoho z klíčových hráčů Lyonu a spolu s Lacazettem byly takový dva hlavní body Lyonu a největší tahouni. Ancelotti po jeho příchodu řekl, že může nahradit Xabiho Alonso, což je samozřejmě úplný nesmysl a Ancelotti to moc dobře ví. Je to zkušený trenér, který je na tom po taktický stránce hodně dobře a moc dobře ví, že Xabiho Alonso v žádném případě nemůže nahradit, protože jsou typově úplně jiný hráči. Xabi je klasický defenzivní záložník, zatímco Tolisso má mnohem ofenzivnější choutky. Jasně, v Lyonu hrál i na postu defenzivního záložníka, ale zároveň hrál i na postu ofenzivního záložníka a nejvíc zápasů odehrál jako klasický střední záložník. Oni už jenom jeho samostatné statistiky, protože v minulý sezóně vstřelil 14 gólů a na dalších 7 nahrál, tak je jasný, že to nemůže být defenzivní záložník. Z pozice defenzivního záložníka zkrátka ten nemůže dát 14 gólů, absolutně nereálný. Pokud se podíváte na statistiky Kanteho, Casemira, Kerika a dalších defenzivních záložníků nebo Busquetse, tak vidíte, kolik gólů oni dávají a díky tomu můžou být, nebo samozřejmě můžou dávat i defenzivní záložníci góly, ale musí to být střely z dálky, případně ze standardních situací, ale prostory, v jakých se pohyboval Tolisso, to zkrátka nejsou prostory, ve kterých se pohybuje defenzivní záložník. On spoustu gólů dal z centrovaných míčů, když si nabíhal z druhé vlny nebo z dorážky a to právě vyplývalo z toho, že se pohyboval mnohem výš na hřišti než klasický defenzivní záložník. Ale byl to spíš střední záložník s volností pohybu směrem dopředu. Ono porovnávat Tolisa s Xabi Alonsem je jako kdybyste porovnávali Kanteho s Fabregasem. Ano, oba dva jsou to střední záložníci, ale na hřišti mají úplně jiný úkoly. Samozřejmě úkoly, který dáte Kantemu, nebudete dávat Fabregasovi. A s Tolisem a Xabi Alonsem je to úplně stejný. Každý má prostě jiný úkoly, jiný přednosti, vyniká v něčem jiným. Každopádně fakt, že Tolisso není defenzivní záložník jako Xabi, neznamená, že neumí bránit. Naopak v Lyonu čas od času nastoupil dokonce na pozici pravýho nebo levýho beka, takže bránění mu určitě není cizí a dokáže vletět do ostrýho souboje. Ale jeho největší přednosti jsou zkrátka jinde. V grafice můžete vidět jeho statistiky v porovnání s dvojici středních záložníků Chelsea Kante a Matičem a monackým Bakayokem. Zaměřte se především na statistiky, ve kterých Tolisso ostatní spoluhráče převyšuje. Můžete vidět, že vyniká v klíčových přihrávkách, celkovým počtu přihrávek za zápas a mezi jeho další přednosti, což už na grafice nevidíte, je kontrola hry, celkovýho tempa hry, finální přihrávky, náběhy z druhé vlny a střelba z dálky. Je to zkrátka kompletní záložník, který umí prakticky vše a nenašel jsem v jeho hře aspekt, který by byl vyloženě slabinou. Rozdíl mezi ním a Tiagem je ten, že španělský Spielmacher je pouze o úroveň výš, což není pro Tolisa žádný ponížení, protože vzhledem k tomu, že Tiaga považuji po Kroosovi jako nejlepšího záložníka na světě, tak je to spíš pochvala. Taktická stránka dneska bude více než zajímavá, protože Ancelotti je trenér, který vyznává rozestavení 4-3-3 se silným středem pole a rychlými křídly. Jenže tím, že nahradil Alonza Tolisem, se nepřímo tohoto rozestavení vzdává a nutí ho tak přechodu na 4-2-3-1. Jasně, Ancelotti už hrál 4-2-3-1 několikrát v minulý sezóně, ale v těch velkých zápasech se stejně vracel k rozestavení 4-3-3, který už se mu několikrát osvědčilo a víc mu věří. Každopádně těmahle přestupama ukazuje, že buď nenašel správného defenzivního záložníka, anebo zkrátka chce přejít na jiný rozestavení. A co se týká rozestavení 4-2-3-1, tak pro Tolisa jsou tady vlastně dvě možnosti. Respektive tři. První možností je
přesunutí Tiaga do ofenzivní zálohy, což podle mě není úplně ideální varianta. Tiago tam dokáže zahrát, no, o Tiaga se vůbec nebojím. Ale Tiago v posledních letech šel hodně na, no, v posledních měsících šel hodně nahoru po defenzivní stránce. On byl vždycky fantasticky na míči, měl vynikající prostorový vidění, ale v posledních letech šel hodně nahoru i po defenzivní stránce a myslím si, že v ofenzivní záloze by zbytečně zanikly ty jeho schopnosti, co se týče bránění poziční hry. A nemyslím si, že to je úplně ideální varianta. Každopádně by to vytvořilo místo pro Tolisa v základní sestavě. Protože pokud by se Thiago přesunul do ofenzivní zálohy, tak by měl Tolisso uprostřed zálohy volný místo. Druhou, mnohem reálnější variantou je znovu do sestavní 4-2-3-1. Pouze s tím rozdílem, že se Thiago stáhl zpátky na svůj post do středu zálohy a pozici ofenzivního záložníka zaujal James Rodriguez. Mimochodem, o Chamesovi budu zítra točit video, takže vím, že jste si o něj psali, takže se máte na co těšit. Ale podstatný v tomhle rozestavení je, že se Tolisso odsouvá na lavičku náhradníků. Samozřejmě přes Thiago nemá šanci se dostat do základní sestavy, takže bylo by to pro něj hodně o rotaci. To znamená, pokud by Thiago buď nemohl hrát, nebo by ho Ancelotti chtěl nechat odpočinout, tak by Tolisso mohl nastoupit za něj. Případně i na postu ofenzivního záložníka by mohl zaskočit za Chamese. Ale tam je to o tom, že tam je ještě větší konkurence v podobě například Millera, který taky bude atakovat post ofenzivního záložníka. Takže tam je větší konkurence. Každopádně by Tolisso mohl být v rotaci na těchto dvou postech. Střed zálohy za Thiaga a ofenzivní záložník za Chamese. Poslední variantou je rozestavení 4-3-3. Samozřejmě s tím, že by post defenzivního záložníka zaujmul Kimmich, v čemž nevidím vůbec žádný problém, protože umí skvěle bránit. Je vynikající v poziční hře, podobně jako Lam si na hřišti počíná hodně inteligentně a zároveň je i silný v kombinaci, nemá problém s míčem na noze. Takže má všechny předpoklady pro kvalitního defenzivního záložníka a zároveň v Ancelottiho systému je důležitý, aby defenzivní záložník nejenom bránil, jako například Casemiro s Kantem, ale zároveň, aby byl i kreativní, což například Kimmich dokáže. A vidím ho teda jako ideální variantu v tomhle systému. Samozřejmě by to znamenalo příchod pravýho beka. Každopádně minimálně z mýho pohledu by to byla asi nejlepší možná varianta. Minimálně na ty těžké zápasy, ve kterých to nebude jenom o tom, že Bayern bude bušit do zavřené obrany, ale budou to vyrovnané zápasy s Barcou, s Realem, s Juventusem a dalšíma velkýma klubama. Tak si myslím, že rozestavení 4-3-3 by bylo tou nejlepší variantou. Každopádně vzhledem k nákupům, který Bayern tohle léto dělá a i celý stavbě kádru, tak očekávám, že to spíš bude rozestavení 4-2-3-1, který jsem ukazoval v předchozích obrázcích. Ale pokud se bavíme o Tolisovi, o kterém je dnešní video, tak pro něj se nic nemění. Ať už to bude rozestavení 4-3-3 nebo 4-2-3-1, on pořád bude alternovat v rotaci za Thiaga, takže se pro něj nic zásadního nemění. Každopádně jsem chtěl spíš ukázat všechny možné varianty, jak 4-2-3-1, tak i verzi, jak by se mohl Bayern dostat do rozestavení 4-3-3. Jak už jsem říkal ve videu, Tolisso není hráč do základní sestavy momentálně. Není to nákup, který má Bayernu vyhrát Ligu mistrů, ale je to spíš přestup do budoucnosti a obrovský talent, který už momentálně je kompletní hráč a stylově mi připadá podobnej Thiagovi, jenom je samozřejmě pořád o úroveň níž, protože Thiago je pro mě spolu s Krosem nejlepší záložník na světě, nebo respektive hned po Krosovi je nejlepší. Takže má to hodně těžký Tolisso, ale už teďka si myslím, že je hodně kvalitní hráč s obrovským potenciálem jednou klidně dirigovat celou zálohu Bayernu a má ten potenciál, aby jednou byl hlavní muž v záloze Bayernu. Takže určitě si myslím, že tenhle přestup byl dobrým tahem a jsem zvědavý, jak se dokáže aklimatizovat na Bayern a jak si sedne s tou pozicí náhradníka, protože v Lyonu přece jenom byl zvyklý hrát každý zápas. A abych nezapomněl na jednu věc, tak jak jsem sliboval už na začátku, tak bude víc videí takhle o přestupech i z jiných lig, nebude to jenom o Premier League, takže jenom jestli chcete takhle videa i z jiných lig, ať už je to Itálie, Španělsko nebo Německo, možná bych mohl hodit i Francii, uvidím, když půjde někdo velký do Česka, tak uvažuji, že bych mohl takhle spojit. Samozřejmě Česko a Francii nechci dělat tak podrobně, ale i na tyhle ligy se můžu trošku dotknout. Takže jestli chcete i z ostatních lig, tak mi hoďte určitě like, abych věděl,
že máte zájem i o ty ostatní ligy. Takže tak samozřejmě Premier League bude pořád pokračovat, protože tam je nejvíc velkých týmů a nejvíc kontentu, o kterém můžu točit videa. Tak se zase vidíme příště.